Ski areál České Žleby. Jedna červená, dvě modré sjezdovky. Celková délka 1400 metrů. Tahle sjezdovka, ta je pěkně členitá. Nahoře jsou dva takový prudší hupy. Jsme organizace dobrovolná, sdružení jsme. Začínali jsme s vlekem V315, to se všechno předělalo potom pomalu. Až v letošním roce už jsme udělali celkovou rekonstrukci. Dělali jsme zasněžování. Sjezdovky upravujeme, jeli to třeba tak až každý den, že jo. Když je polední pauza a byly tu školy, tak jsme to vytáhli i poledne se to srovnalo. Co se týká lyžařské školičky, tak tady máme dvě. Sem přijde rodina, mají možnost na naše stránky se obrátit, tam se domluví a zajistí si instruktora. Dobré ráno. My jsme ze školy ze Šenerudova z Budějovic a jsme tu na týden na lyžařském výcviku. Jezdíme se už 10. rokem a líbí se nám tady? Moc, moc se nám tady líbí. Doporučil bych tuto destinaci. Pojedem za sebou, krásně, 4 oblouky. Z vrcholu můžete vyrazit na běžecké tratě ke státním hranicím na Mlaka a nebo na Lenoru a Stožec. A já teď vyrazím po sjezdovce do bufetu. My sem jezdíme pořád každý rok na týden. A jsme rok od roku spokojenější a spokojenější. Když jak jeho se otevřený, jsme spokojení. A tady si můžete dát čaj nebo výbornou čokoládu. A já si teď dám klobásku. Děkuju. A rum tady mají. Jo, dejte si dobrou chuť, jestli to půjde. Tak tohle je pro VIP zákazníky. Dobrou chuť přeju, jo? Díky, díky. Hlavně zdraví a já sám. Náš areál navštěvuje hlavně lyžařské výcviky, jsou to. Potom to jsou to rodiny s dětma, s menšíma, protože tady že nejsou to těžké sjezdovky, jsou pohodlné, jsou tam 400 až 600 metrů sjezdovky. Jezdíme se s vnoučatama, no a tady se prakticky učí lyžovat. Tak někdo nám řekl na žleby s dětma, aby jsme jeli, tak určitě. Pokud se týká cen, tak se snažíme ceny držet co nejniž, protože jsme v oblasti, kde není tolik peněz. Pro důchodce od 70 let jezdíme zdarma. Divili byste se, co jich přijede. Máme malé děti, že, nebo menší děti, takže tady ta sjezdovka nám plně vyhovuje, protože právě ty děti si to tady užijou. Jsem z Bernardis a mají tady dobrý snowpark, tak se tady na to jezdím, vyblbnou. Jezdíme sem na jarní prázdniny, protože se nám to tady líbí, je to dobrý, jsou tu sjezdovky lesem. Hlavně zde naleznete tu pravou šumavskou atmosféru, kterou ve velkých areálech už nenajdete. Tak čus burs, vyžijte si to kluci a přijďte znova, jo? Čákos. Ahoj. Čau. Naschledanou.